Obchod s mimozemšťany. Povídka z jiné dimenze, kterou napsal spisovatel Petr Matějček. Povídka se odehrává v roce 2030. Není to tak vzdálená budoucnost od doby, kdy byla napsaná, což je rok 2023. A mnozí čtenáři si jistě budou číst tento text právě v roce 2030 i po něm. A možná budou překvapeni tím, co zde bude uvedeno, protože to může být pravda. Pravda, která se děje za vašimi zády, abyste nevěděli, tak pojďme na to. Lidstvo již dávno komunikovalo s mimozemšťany. Prakticky od pradávna. V dávných dobách mimozemšťané dělali lidem bohy, například v Egyptě, na americkém kontinentu, v Ázii, prakticky všude. Koncept bohů lidé chápali. A jak šel čas, mimozemské civilizace opustily zemi a vracely se jen na kontrolní návštěvy. Lidstvo se vyvinulo v kulturní společnost a lídři pozemšťanů záměrně počali utajovat mimozemskou existenci, která ohrožovala jejich autoritu. Mimozemšťané akceptovali tento fakt a při svých občasných návštěvách na zemi se zajímali pouze o vývoj lidstva a občas obchodovali. Jako v tomto případě. OSN, Organizace spojených národů, byla vyrozuměna, že mimozemská civilizace přiletí s přáním o výměnný obchod. Mimozemšťané požadovali nejlepší druh zvířete z planety Země pro účely genetické modifikace. Nabízeli za to zázrak. Lék na rakovinu. Univerzální lék na všechny druhy rakoviny. A to byla skvělá zpráva. Celá záležitost však měla háček. Pokud by mimozemšťané shledali nabízený exemplář nepotřebným, obchod by neproběhl. A tak Organizace spojených národů v utajení svolala komisi, do které byli nominováni zástupci všech zemí, a tato komise měla vybrat zvíře, které nabídneme mimozemštěnům k výměně. Komise zasedala kolem kulatého stolu na americké podzemní základně s názvem IREA 51. Každá země nabídla svého favorita. Rusko nabídlo medvěda, neb je blízký ruské mentalitě. Američané orla, snad proto, že orel symbolizuje Ameriku. A co třeba Čína? Zástupce Číny uvedl, že národním zvířetem Číny je drak. Ale protože draci se v přírodě nevyskytují, nejblíže drakům jsou krokodýly. A krokodýl je opravdu silné a nebezpečné zvíře. Ostatní země také podali své návrhy, které se některé shodovaly, a tak bylo vybráno 5 favoritů, mezi kterými se mělo rozhodnout. Za Českou republiku byl do této tajné komise nominován profesor Karel Větvička. Ano, opravdu se jmenoval Větvička. Je to trochu směšné jméno, ale symbolizovalo profesorův život. Zasvětil ho zkoumání přírody a zvířecích druhů, a proto byl opravdový odborník. Jenže náš profesor Větvička se zpozdil. Byl to trochu roztržitý šedesátník a tak mu na pražském letišti uletělo letadlo do Ameriky. V Americe na něj čekal armádní, černý, neoznačený vrtulník, který ho měl dopravit na tajnou základnu IREA 51.
Větvička letěl dalším spojem a vše se zpozdilo, takže na jednání komise dorazil, až když se vybíralo z pěti největších favoritů. Mezi favority na nejnebezpečnější zvíře naší planety, vhodné ke genetické manipulaci pro vojenské účely, což byl požadavek mimozemšťanů, byly vybráni lev, orel, krokodýl, medvěd, hroch a žirafa. Podívejte se snad nad žirafou? Zkuste jí přemoci. Žirafa svýma nohama pokope vše kolem sebe a je opravdu těžké jí porazit. Navíc její velikost, zvláštní pohyb, kterým běhá velkou rychlostí, to vše může inspirovat mimozemské genetické vývojáře ke stvoření unikátní útočné mašiny, která se na jiných planetách jen těžko vyskytuje. Do čela komise byl ustanoven Mexičan Albert Pérez, který celé jednání vedl. Budeme vybírat z pěti zvířat. Ještě než dáme hlasovat, můžete se k tomu vyjádřit, řekl Pérez. Ruku zvedl zástupce Ruska, profesor Berekin. Vedoucí komise ho vyzval, nechť promluví. Berekin, tlustý a bodrý chlápek, který měl tváře červené od každodenního popíjení vodky, srdečně začal. Budu rád, když národy zvolí medvěda. Medvěd symbolizuje silné Rusko. Je naším národním zvířetem a proto by dobře reprezentoval planetu Zemi. Za Ameriku se přihlásil starý generál, který měl pásku přes oko a jenom jednu ruku. O druhou přišel ve válce, stejně tak jako o oko, protože Amerika neustále vede nějaké války. Tento generál byl velice zkušený a životem protřelý a jeho povaha byla rebelská. Profesore Berekine, nechte si ruského medvěda. My navrhujeme orla. To je symbol Ameriky, symbol síly. V roce 2025 jsme vám nechali Ukrajinu, tak hlasujte pro orla. Bodrý Berekin nad jeho provokativní poznámkou jen mávl rukou a napil se ze skleničky, ve které byla čirá tekutina. Měla tam být voda, ale profesor Berekin si tam tajně nalil vodku a hned mu při jejím popíjení bylo na poradě komise OSN veseleji. Do této debaty se vložil zástupce z Nigeru. Pánové, pánové, medvěd a orel jsou jistě obávaná zvířata, ale nezapomínejte na naše, africká. Je zde hroch a s tím je opravdu těžké pořízení, protože je velký, silný a k překvapení všech také dostatečně rychlý. A pak tu samozřejmě máme také lva. A o lvu se říká, že je králem zvířat. Nemá přirozeného nepřítele, který by ho ohrozil, a proto bych hlasoval pro lva. Celá komise souhlasně zamručela. Začal souhlasný šepot a zdálo se, že je vybráno. Už proto, že by to byl kompromis mezi americkým orlem a ruským medvědem. Do toho všeho chtěl čínský zástupce ještě propagovat krokodýla, ale přihlásil se náš profesor Větvička a vedoucí komise mu dal slovo. Větvička si roztržitě přihladil nepadnoucí sako a spustil. Pánové, já se omlouvám, dorazil jsem později, neb jsem nestihl letadlo. Má se to tak, navrhl bych zcela jiné zvíře, o němž zde zmínka ještě nebyla. Je to největší bojovník na Zemi, který nemá konkurenci a za mě... Větvička se trochu začervenal, ale pak směle pokračoval. Za mě, jako za odborníka na říši zvířat, je jednoznačným králem na planetě Zemi. Ale lev to není. Všichni údivem zpozornili a pohlédli s úžasem na profesora Větvičku. Ten z toho byl celý nervózní a tak rychle pokračoval. Asi jste zvědaví, o jaké zvíře jde.
Ruský profesor Berekin do sebe odhodlaně kopl vodku a americký jednooký generál si posunul pásku na hlavě, jako by snad chtěl neexistujícím okem lépe vidět na profesora větvičku. Čínský zástupce polkl svoje slova podpory pro krokodýla a čekal, co bude. Atmosféra byla hustá, že by se dala krájet. A do toho všeho větvička pokračoval. Navrhuji zvíře, které je jediným žijícím zástupcem existující pod čeledi. Žije na většině území Afriky a západní a střední části Jižní Asie. A teď holá fakta. Délka těla asi 70 až 105 cm, včetně ocasu, výška 25 až 30 cm, hmotnost 6 až 15 kg. Samci jsou větší a těžší, takže oproti samicím mohou mít i dvojnásobnou hmotnost. Jde o robustní, ale přesto nevelké zvíře se širokou hlavou a velmi malýma očima a ušima. Krk a ramenní oblast jsou svalnaté. Srst je hrubá, neprodyšná a chrání tohoto tvora lépe než pancíř bojový tank. Má velice silné nohy. Přední jsou relativně svalnatější a pohyblivější než zadní. Drápy předních nohou usnadňují hrabání v písčitém povrchu a mohou být až 4 cm dlouhé. Drápy na zadních nohou jsou však malé. Je velmi inteligentní a je schopný dokonce používat jednoduché nástroje. Dožívá se věku kolem 26 let. A teď již jistě víte, o jaké zvíře se jedná a budete se mnou souhlasit, že je opravdu pro boj a přežití nejkomplexněji vybaveným tvorem. Mnohým členům komise spadla brada, protože nevěděli, o kterém zvířeti profesor Větvička mluví. Do naprostého ticha, které se táhlo jako guma, kterou malý kluk natahuje na praku, než vystřelí kámen a rozbije okno, pronesl profesor Větvička slavnostně. Ano, je to medojed. V komisi to vzrušeně zašumělo a její členové si počali mezi sebou náruživě šuškat své dojmy z této překvapivé zprávy. Starý generál se zvrátil v křesle dozadu a pak prásknul hlasitě rukou do stolu, čímž na sebe strhnul pozornost všech a s gustem rebela pronesl. Medojed je pěkná svině. Znám ho. Když jsem jako mladý poručík sloužil v Africe, přiběhnul medojed k naší jednotce. A hned se tam vometal, nebojácně. A tak jeden voják po něm vystřelil z pistole. A medojed? Nic. Ještě ho to víc dopálilo a začal se k nám přibližovat. Tak do něj ten voják pustil jeden náboj. A medojed? Nic. Náboj neprošel jeho tlustou kůží a medojeda to tak dopálilo, že se rozběhl, vyskočil a rovnou na koule. Zakousnul se vojákovi do koulí, utrhnul mu je a začal s ním smíkat. Všichni jsme na to koukali jak blázni. A když mu medojec ty koule uškubnul, v klidu se otočil a kráčel pryč. Jeden z našich vojáků se probral a pokropil medojeda dávkou z automatické pušky. S medojedem střely pohodili, ale furt šel dál, jako by se nechumelilo. Tak jsem vydal pokyn vojínovi s RPGčkem. Tak to do medojeda poslal a medojed se rozstříknul na 1000 kousků i s velkým kusem savany, která vyletěla do kopru s ním. Prostě až RPGčko medojeda sejmulo, ale ta jeho drzost, ten klid, to sebevědomí, ta absence strachu. Starý generál obdivně pokýval hlavou. Když se nad tím tak zamýšlím, tak souhlasím s českým profesorem. Lvy se lekly, když jste jenom vystřelili do vzduchu. Lva střela z pistole zranila. A medojed? Nic. Nebojí se. Kulka ho možná jen škrábla. Jojo, souhlas. Největší svině na téhle planetě je medojed. Zakašlal vedoucí komise Mexičan Pérez. Kročte se ve výrazivu, generále, ale jinak děkujeme za poznámku, je podnětná. Generál se rebelsky uchechtnul.
Pane Perezi, já byl v těžkých bojích v Africe. A když řeknu, že medvěd je pěkná svině, protože jde rovnou po koulích, tak to prostě tak míním. Dobrá. Rezignovaně pokrčil rameny vedoucí komise a obrátil se na Větvičku. Profesore, chcete k tomu něco doplnit? Profesor Větvička pokýval hlavou a zaníceně řekl. Ano, ano, generál má pravdu. Medvěd opravdu jde po genitáliích, po varlatech oběti. Jsou videa, kdy takto zaútočí na lvy, ukousne jim genitálie, protože se nebojí a je opravdu, opravdu agresivní. Je to výjimečné zvíře a pro účely, za jakým ho chtějí mimozemštěné, je nejideálnějším tvorem na zemi. Profesor skončil a po jeho slovech nastalo zádumčivé ticho, které nakonec přerušil s jasným verdiktem vedoucí komise pan Perez. Myslím, že favorit je jasný. Navrhuji dát si pauzu do zítřka, aby všechny země mohly zvážit a poradit se svými lokálními odborníky, zda medojeda doporučit. Zítra se sejdeme ráno v 8 hodin a budeme hlasovat. K pětici vybraných zvířat tedy přidáváme ještě medojeda a pro mě se stává zajímavou volbou. Tak to tedy bylo. A jak vše dopadlo? Komise OSN, spojující všechny země světa, nakonec toto málo známé a unikátní zvíře opravdu vybrala. Mimozemšťané tedy obdrželi darem medojeda a lidem darovali univerzální lék proti rakovině. Vše za zády obyčejných obyvatel planety Země. Bylo to další z tajných jednání mezi vládami a mimozemskou civilizací, o kterém se nikdo neměl dozvědět. Ale v tomto případě to nevadilo, neboť byl lidstvu darován lék na rakovinu a rakovina vymizela ze světa. Zařídilo se to tak, že tento lék náhodou objevil vybraný vědec, dostal za to Nobelovu cenu a stal se slavným. Byl však jen nastrčenou loutkou. Lék byl celosvětově rozšířen a rakovina pro lidstvo skončila. Díky mimozemšťanům, ale také díky tvoru, kterého málo kdo zná. Díky medojedovi.